Ahoj, já jsem Maki a vítám vás se u dalšího videa s Vendou. Čus. Stopnul jsi si, jak z tebe se stal ten klokan, jsem si nemohla vzpomenout. Asi jo, hele. Jinak máme tady waterpark Oceánik. A počkej, jsem si sednul. Jezusi, no nic. A jdem to zkusit. Mě celkem zajímá jako odsukou a tak, ale určitě to prostě bude klasický vodní svět. Měl by to být jakoby vodní svět, ve kterém bychom vlastně mohli, jak to říct, si můžeme převlíknout. Že bychom prostě mohli, za Robuxy. No, to Robuxy neberu. Mohli bychom plavat. Jdem na černo. Jo. Jdem na černo. Se můžeš převlíknout. Počkej, ale. To možná zdarma. Jo. Hele. Mně se ale žádný nelíběj. Nějaký si vem, prostě černobílý jsou fajn, ty mají šortky, ty máš ráda. Ale ten vršek je hnusnej. Ale Maki, no tak si něco vem. Tak tady ty si... černozelený jsou hezký. No, ale. Ne, to skočím do bazénu a celý vršek je dole. Maki, no, to jsou hnusný, tam ty sušely. Vem si tady ty. Tyhle ty jsou dobrý. Tyhle ty, co mám já na sobě, čuč. Ježišmarja. Ty jsou krásný pro tebe. Ne, to se mi fakt Vendo nelíbí. Ale Maki, no, pojď. Budu růžová, abys mě viděl. Dobře. No, takže prostě půjdeme dneska... Jdeme do parku a... Ano, v parku. Jinak strašně se... tudy asi nemáme chodit? Vez na to. Jinak strašně se těším, až prostě bude teplo, teďka je úplně počasí na prd, že furt prší a tak. Nemůžeš to ovládat? Ne. Škoda. A jinak se strašně těším, až zase takhle někam zajdem s Vendou. Jo, no, taky se těším. Teda asi nejhorší, co nemám ráda, nebo co nejvíc fakt nesnáším, tak je, když čekáte na týhletý věži, na ten blbej tobogán a to čekání je fakt na prd. Jo, co no. Si budem. Já teda jedu za tebou. Já jedu taky a to asi jenom takhle jako obědem si myslím. Já si taky myslím, že to jenom taková jako objížděčka, nic víc. A můžeš vyskočit? Můžeš, aha. Vyskoč. Dobře, tak vyskočím. Nahoře si můžeš dát run, tak budeš rychlejší. Počkej, a kam chceš nahoru? Tady, dobrý, já už jsem tady u tebe. Ježišmarja, to si chceš? Musím dát z první, dej si to z první osoby. Dobře. Počkej, to si vyfotím. Dobře, tak to byl náš první tobogán. Jo, jdem nahoru. Jdem nahoru, ano. Druhý tobogán. Může, jako nechci nic říkat, ale asi bych nebyla moc nadšená, kdybych se sklouzla nějakým topogánem a dopadla takhle přímo na ksicht a no chápeme se. Pod mnou Maki. Už běžím, jinak přiznám se, když takhle jezdíme na nějaký ty topogány a takhle, tak nevím proč, všichni lidi, nebo většina lidí, nebo většina dívek, si vždycky zařízne ty spodky do zadku, že jo? Mě to nejezdí, jo? Mně to prostě nefunguje. Pojď tam tady, hele, tady nahoru, tady vypadá jako, že jsou nějaký obří tobogány, což už vypadá celá zajímavě. Ale co vám poradím za fígl, co mě zase jako víc jde, než zařezávání plavek do zadku, tak je si lehnout na břicho, nevím proč, ale vypadá jako jasný, sednete si, jedete po zadku, ale pak se přetočím jakoby na to břicho a to pak už jede líp. Ale co chceš? Chceš kamikaze? A nebo chceš něco to šílený nahoře, tady vidíš? Ne, než dáme tohle, pak dáme tamto. Tak běž na kamikaze. Dobře. Jako musí se nechvat, že z osoby, z první osoby je to fakt dobrý. Oj, ty krásy, úplně si vzpomínám na tobogány. Teďka si spíš víš, co mi přijde to červený, lidi. Nevím, asi vy jste to možná neviděli, jo. Ale Vendo, co ti přijde ten červený tobogán? Jeden film, fakt jo, jeden... Jo, vím co. Jaký? Lidi, napište do komentářů ten název toho filmu, pokud vám něco připomínám. Já vím, jaký myslíš. Jo, tak super. Třeba vás to taky napadne. Mně to fakt jako první, co mě napadlo, tak byl tenhle film. Jinak možná dáme radu, jaký to byl film? Jestli chceš. Ne, nedáme. Dobře. A tak jdem na to hořeši, abychom si to vlastně vyzkoušeli, jaký to je. Se takovýhle tobogán. Sice jo, už jsem jednou sížila takovýhle tobogán, ale to už je tak před deseti, víc možná před deseti lety. Já myslím, že tohle takovýhle jsme nikdy nedělali, no. Nespolu ne. Dobře. Ale já určitě ne.
Takovýhle fakt jako já nevím, abych možná to asi nešel. On se to jmenuje High Dive. Mm. Tak já jdu první jednokrát, jo. Počkej, já tam ještě nejsem, já tě chci vidět. No tak pojď, tak si dej ten run nahoře, co máš. Kde je nějaký, aha. Mně jsi jako rychlejší, víš? Jo, dobře. Haha, tak. Proč jdeme spolu? Mě uklouzla noha. Ježišmarja. No, stane se. Ale dobrý, by bylo fajn. Ale já počkej, pojď tady nejsem. Tam něco je? No. Či tam běžím? Tady nějaký westernový serpentýny, dáme si ranu, tak. Ty čuš na to. Tak jdem pojď tam. Nahoru. Počkej, to je pro víc lidí. No, vidíš, tak pojdem spolu. Jo. Ježišmarja. Nebo třeba i jako nemám... Ha, počkej, spavneme si. Tak a pojď. Ha, ha. Dobrý. Chceš takhle? Jo. Tak jedem. Třeba jako nemyslím jenom třeba ty vodní světy nebo tak, ale když čekáte na jako vůbec atrakci. A vždycky, když tam jdete s těma cizíma lidma, a pak co si s těma mám povídat? No to teda. Jak se mám tvářit? Hej, to je ale hustý. Nevypadá to hustě. Víď, úplně mi to dále připomíná prostě takový ty letní tobogány. Hej, já bych tam hrozně teďko na něco chtěl jít, boha. Oh, ale kolik tady je? Oh, jdem nahoru. Jo, jdem nebo tam. Co nemám ráda, jak ty prostě seš konečně na té atrakci, čekáš prostě hodinu. A pak, asi jdeme to ještě jednou. Počkej, koukám, jaký je ten nejdelší. Ten oranžovej, to já nevím, jaký je. Jaký je oranžovej? Tenhle ten vepředu je oranžovej. No, já se spadnu. Počkej. Proč je tady východ tady? Oni ho možná teprve dělají. Aha. Jo, to bude asi ono. A tak jdeme... Sunshine. Chceš Sunshine? Ne... Nebo... Venom. Já jdu na Grapefruit. Já jdu na Venom. Počkej, stůj. Jo, mohl jsi tam být taky. To je pro dva, ty jsi zmetek. No tak já jsem šel... proč já tam jdu jako... Já tam jakože chodím. Ježiš, to je trapný. Tak tady bych se asi vysekal, tady by... Vendo, měl jsi být rychlejší. Jsem asi vzoru nohama, bych řekla, jo, jedu po hlavě. Dobře. Jedu po hlavě, lidi. Já tady mám dokonce nějaký neony a takhle, to svítí všude možně. Jo, myslím si, že asi během této cesty tak bych asi umřela. Tak já jdu ještě jednou za tebou. No jasný, chceš to sjet ještě se mnou? Jo, protože tady to úplně o ničem. Dobře. Já furt jenom má jako přestávám jako normálně. No. Přestávám, jak to říct. Normálně se zastaví. Občas ta postavička, je to takže dobře to dále na prd, ten nevadí. Tak já počkám, než ty dojdeš nahoru. Takže co to teda bylo? Nějaký Venom si říkala? No jasný. To počkej, tak nejdřív to, aha, to mám, co, ale jsem si měl nějaký spavnout dement. Jdeš dopředu? Jo, proto jsi šel pěšky. Jo. Dej si to hlavně z první osoby, teda okay. Ty vidíš mě, co? Jo, vidím tě. Vidíš mě? To je docela divný. Hej. Vidím dva culíky obří akorát. Dobře, tak to mám teďka taky, jakože z třetí osoby. Docela fajn. Jo, tady bych se rozsekla, tady bych se bála, že bych se zasekla jako ale... v tý díř. No, jak to bylo celkem jako na tu druhou stranu, tak to bylo rychlý celkem dost. No vidíš, a já jsem se předtím obrátila a jela jsem celou dobu po hlavě. Jo? Okay. Pojď za mnou, hele, tady mám ještě nějaký... Ale tady jo, tady něco. Něco na tajňačku. Šišmar. Já jsem, jak jsem moc rychle, tak spadnu. Já ne, tady máš vyje. Ježiš, tak běž nahoru. Já jdu asi opačně. Je... To nevadí, tak vlzem Maki. No. Je tu muffin a má na sobě tvoje plavky. Ježišmar. Kde seš? Já jdu nějakým tunelem. Ty jsi šla tou dňourou? Jo. A to je... No vždyť jo, já si to vylezu nahoru a pak se jedu dolů. Ty seš ten... Tak jo, už jedu dolů, protože jsem se dál už nedostala. Počkej, co to bylo? To zbátej? Ne, až teďka jsem vyjela z toho. No, takže to byla ty. Ježišmarja, to je... To je divný. Kde seš ty? Já jsem v té trubce, já jedu dolů. Jde dolů, tak počkáme. Jdu po zadku. Bože, spíš po zádech. Už by dobrý, si mě... tak jdem dolů, hele. Pojďme ještě jdem dolů. No okej, okay. Já pokud se tudy dostanu. Jako dobrý. Na 100% tady budou ještě nějaký velký, já tomu věřím, protože vím, že dej... No tady ještě tady zvenku je. Něco je.
Devil Peak Cannon Blaster. Tak jdem na ten Devil, jo? Jdem na toho... Já jsem tě rozuměla debil. Počkej, zipline, to je něco? Oh, to vypadá hodně zajímavě tohleto. A tohle lidi bych teda fakt nechtěla jít. V tom vedru tam čekat tu fronta. Počkejte, tohleto! To je, že jak do toho vlezeš. A ono ti to spustí. Jo, a úplně jdeš, jak stykratná rychlost! Já to chci taky vidět, kdy mě to spustí. Jo, Maki, to je to, co jsme teďko celou dobu jeli. Jaha, a kdy mě to spustí? Jo, už mě to spustilo. Do toho vlez, ať už jak to bude rychlý. Mě už je teda nablití. Já se ti vůbec nedělím. Lidi, nekoukejte SMS. Hej, jsem. Myslím si, že tohle je celkem o život. To teda. Takže počkej, tak půjdeme na to druhý, jo? Dobře. Teda pokud slezu, dobrý, už jsem. Slez. To bylo fakt divný. Tak pojď, tejhle. Cannon Blaster, jo? Schválně, no, co jasný. To bude. Tady, na druhou stranu, tentokrát. Jo, ale počkej, to bude nějaký blaster, že ti to vystředí. Hele, pojď s Muffy, jdem. Tak prej nám. Ať jedou. Hele, Muffy taky radši. Ne, Muffy. Co? Spavni to. Maki, vypadněme tam doč. Tak. Ať si odjedou. A já je odjedu, tak. Jim to pustíš, co? Ano. A my se potřebujeme spavnout. Tak. Pojď. Muffy, jde do prda. Tak ten prej nejde, tak jedem. To je ocas. To je docela zajímavý, že jako ti to jako vyjede, jako víckrát jedeš takhle, No, asi. O, to je docela fajn. Jako, myslím si, že bychom se vysekali hned v prvním na tom. Na 100%. Okej, okay. Ale bylo by to hustý, kdyby to bylo fakt v reálu. To teda. Wow, dobře. Jo, a teďko jako do kolečka. Jasný. Takhle v tom tunelu. Dobře, radši to vezmu z první osoby. Já to mám z třetí právě furt. Já to mám z první. To je hustý. Jako připadám si, jak kdybych tam byla fakt. To teda, já bych ne, že ne, ale mám hrozně ochutit nějaký akváče. Lidi, napište ještě tak do komentářů, pokud byste taky chtěli do akváče. Jo. Po tomhletom videjku. Dobrý. Ani nevím, jestli ještě nějaký další věci jsou, určitě. Tam je nějaká obřínová zóna ještě celá. A jo, něco ledový. A teď dokonce můžeš jít do toho, do kanonu, hele. A chci jít do kanonu? Nebo střelit? Jo. Jo, to je vodní takhle, kanon. Vodní dělo. Ok. Tady dám sem něco do toho vodního. Jo, mohli bychom tady, Ice World, To je hustý. A vůbec bych nečekal něco takovýhle v Robloxu, že si můžeš jako vytvořit svoji vlastní jako aquapark. Jako jo, muselo být s tím nehorázný sraní. Já chcem zmrzku. Jo, chcem zmrzku. Počkej, please pick your favorite. Vanilka, bubblegum, mind. Čokoládovou orange. Chci. Já si dám vanilku. A ještě topping, ano, chci na to něco. No a chceš jaký? Topping? No jasný, že chci. Máš automat prostě, koho by tohoto napadlo, tyjo? Tohle to chci. Což to bude za robuxy? Hele, když ti to celou dobu povoluje. Jako, ne, už se to dělá. Jo. Ježiš, to je hustý. To by mě fakt nenapadlo. Fakt, že je hustý? To by mě fakt nenapadlo. Ale, mám zmrzku. Čekaj, já taky. Ještě chvilku. Ještě až teď. Zmrzlina! Jo! Tak jdem, ještě někam. Jo. Chceš ještě si... Počkej, já přemýšlím, kudy. Kudy mám jít nahoru? Tady tudy? Jo, vypadá to, že jo. O, to jsou taky ty obří, hele, ty skluzavky. A jo. Ale jsou trapný. No, dobře. A nebo počkej, tady máme nějaký dvě. Tobogán Racer, možná bychom... Chceš tady ty tobogány? Ne, jdem sem. Dobře, tak jdeme ještě jinam. Tam je takové tajuplné. Intimčo. Ok. Ne? Ne. Sakra. Jo, ale tady já už jdeme. Jsem hrzku, už jsem jí dolízal. Jí furt žereš? Tak nebo já budu mi... taky klikat o 106. Nebo se mi asi roztekla. A jdeme, kam jdeme? Tak běž modrý, já jdu červený. Jo. Čekej. Co bych se tam musela nejdřív dostat?
Dobrý, jsem tam. Ježišmara, proč běžím, jak debil? Dej si sit nahoře. Dobrý, sedím. Já už jedu. Já se právě asi zasekla. Ne, jedu taky, ale velmi jako pomalím to. A už taky nemám zbreslinu, už jsem jí slízala. A já jako jenom přemýšlím o tím, jestli tam taky nebyl něco, co, po čem jsme mohli jako sjet. A už jsem dole. Uhy! Ježišmarja. Furt sedím, asi bych se spíš utopila. Jinak, dáme poslední tobogán, mě zajímá tohleto. Frozen Pipeline, to bychom možná mohli to bylo. Dáme tam ten poslední tobogán a to z našeho svodního, ale tady to jde ještě nahoru. No, to je zahoře, no. Kam jdem? Beru prostřední. Jadu sem. Jak zmizela najednou, ne? Z našeho vodního svět. Mně přijde, že... Ne, že ne, tohle bych asi právě nepřežil, lidi. Právě jsem se zasekl. Zase? Nevím, asi mám nějaký velký nohy. Makiny velké nohy. Jo, asi bych taky to nepřežila. Sakra. Ještě spadnu takovýhle malý vody. No a z našeho vodního dne to bude všechno. A mám strašnou chuť fakt jít do nějakého akváče. Hele, sánky. Už se už zmizely. Protože musíš je dostat nahoře. Tady pojď sánky ještě. Tak chceš ještě sánky? Jo. Dobře, tady jdem ještě sánky. Jdem, jdem sánkovat. Dobře. A fakt mám strašnou chuť do akváče. Tak kdy pojedem? Mohli bychom si udělat nějaký to. Tak, hele, šup. A jedem! Kdo tam bude dřív, schválně? Já. Vypadá to, že ne. Vždyť jsem tam první. Já vidím, že jsem daleko před tebou. Ne. Divný. Uvidíš sám, prostě jsem první. A my se uvidíme u dalšího videa, doufám, že se vám to líbilo a mějte se krásně a čus. Čus.